Takže, čaute lidi, já vás vítám u nové série. Dneska je to ze hry Rust. Nejsem tu ovšem sám, mám tu speciálního hosta, kterého jste ještě nikdo nikdy neviděli, a to... Sylv. Každopádně jsme v kladu, až to nemůžu zabít, což je velká nevýhoda, ale kvůli tady tomu natáčení jsem se musel zapnout. Malíka. Takže se tady nedostáš. Musel jsem si zapnout cenzuru, až z toho nebudete mít takové ty plné požitky. Každopádně hrajeme na takovým modovaném serveru. Lehce. Jsou tady nějaký základní kity a takovýhle věci, ale nějak jak jsou modovaný to není. Každopádně dáme si nějaký základní kity, abychom nemuseli jet úplně vozvat. Dáme si kit mining, což vám dá jenom takovýhle základní věci. To jsem chtěl dýku. A kit hunter, což vám dá takovýhle základní věci. Kit dárek si dej. Já mám, ještě bych si mohl dát kit dárek. Což dám jaký dáreček a když ho rozbalíme. O. Kdo jsi dostal? Survival drop. Přijázal drop deska. Ne. Hodíme ho? Můžem. Tak jo. A kam hodíme? Tady by ho neházel. Někam kde... Každopádně můžete slyšet, že jsem mírně nemocen. Jsem se někam kde je bezpečí. Ode mě, od? Jo. Asi nemocnej nebo co? Jo! 16 let nebo 17. 17. Brzo 18. To si ještě počkáš, ale. Nezapomeň, jsem starší. No. Tak tady bych to někde hodil. Jo? Okay. Jakže to, jak to je kit daily? Jo. Okay. Hodíme si nějaký dropy, často budeme mít nějaký věcičky. Zajímavý. A můžeme tady, jsme tady někde u přístavu, tak ho tady můžeme prohledat. A už mi funguje na levo ta mapa. Plus minus. No pořád nebo negatu. Čus. What the fuck? Co? Jak chodíš nahoře? No. Kurva. Já se sem někam dostat na vysoký místo. Nevím. Každopádně. Máme tady už baseku vytvořenou. Už je nás tady hraje víc. Ale protože jsme to chtěli natáčet, tak budeme... Tak jsme se rozhodli, že nezačneme přímo s těma, ale možná se časem k tím připojit. Nebo s nima budou raidy nějaký. Co? Nebo s nima budou nějaký raidy. Třeba proti ním. Jsi tam boost nahoru? Ne. Kurva. Je to nám. Hehe, čus. A co jako? Jste tam taky dostat tady přes to, ne? Jo. Ještě tam neletí letadla, jak je to možné? Na mapě ho nevidím. Mě by se asi jenom těšit na nějaký základní suroviny. Jako jo, no. Potěšit dřevo. Dělej! Díko ze starých časů. Každopádně můžete vidět, že dole mají také statistiky, kde se vám levlí věci. Jako třeba teď, když těžím dřevo, tak se tam levlí woodcutting. A za každý level se nám přijde 20%, pak získáme o 20% víc surovin. A už letí. To je vůh. Jim. To je jako letí vedle sebe. Jo. Už mám 800 dřeva. To zvíří je moje, jo. Jsi víc velička požděnej. No. Silvek, no, kdy dáš? Myslíš, že to dneska stihnu ještě vyrendrovat a vydat? Jo. Jo. Že teď je pocit nějaký pondělní video, protože asi jde přetáčet, tak videa vychází většinou v den se točí. Což se o mě nedá říct. Ano. Silvek dává videa, který natočil před půl rokem, vole. Už jak jsme založili tenhle kanál. Jak si předpečil, je velký den předtím, než ten kanál vůbec vzniknul. To doufám, že ne. Když jo. Nic. Anyway. Hey, fight, jo? Do díky. Lavy, oh. Proč bys byl mrtvý? Počkej, posedí si. Vedle. Yeah. Teamwork, really. Hlava. Moje.
Sestřel drop. OK. Co? OK. Ten číp asi nespadne dolů, co? Jau, kurva. Co to je? Bleeding? Co? Kamo, ty jsi mě právě hitnul a mě to dalo damage. Jak to? Nehruším. Když to nejde, nejsme v klanu. Je to dalo bleeding za 10 a ubylo mi to 3 čtvrtě HP. 3 čtvrtě? Jo. To je kolik? To je 80. Co? Ne, udělal mi to asi 40, jo. A to jsem já nemohl bejt, vole. Možná to byl můj šíp. Kde se strefil svým šípem? A není tady někdo? Netuším. Doufám, že ne. Ježi, jo, tak je to celkem fail, jako. Au! Já si prdám. Co je? On byl ty. Ty vole, tak dobře, ty jdu k tobě a zkusně střeli do hlavy. Abych ti ukázal, že taj, že tě nemůžu jitnout. No. No, to je sice hezký, vole, ale mě to právě ubralo 3 čtvrtě HP. Ale já jsem po tobě nevystřelil. Kdybych to byl já, tak ti to nic neubralo. Já to uvidím na videu. Co děláte, pejsci? Kolik máš hápek teda? Jo, ale teď asi 15. Ale už nemám na kytku ani nic, vole. Koukej, že když tě hitnu, tak ti to nic neudělá. Tě hitnout? No. Aha. Ne! No. Říkám, že to nic nedělá. Když tě hitnu já. Tak když si bacha, asi tady někdo je. Ty zase ty kameny a torčky. Chceš si vzít? To hodí? Víš, je to torčka? Jaký je můj? Ten, co padne dřív. Vystřelíme ho. Takže tady ten blíž. Vole, sovek. Proč? Tady ten blíž k tobě je tvoj. Are you sure? Aha. Jo. O! O! Kámo? Co máš? To je dobré. Co máš? Mám AKčko. Jo. A 12 nábojů do nich. Lol. Ty. O. Nice. Jakej zajímavý začátek. Ještě mám tady to, ten armor. A nemáš něco dvakrát? Mám tady to. Můj oblíbený. To máš dvakrát, jo? Ne, ale mám to extra. A ještě musím říct, že tady mikinu, jestli chceš. Ok. Jdem někam teda? Yep. To je začát s takým větším lootem, no. Mhm. Tak nebo kdyby tady prostě nic a nejde vlak. Albert, tu jo, jo, v rastu. No jako? Víš to, že a chápeš, prostě to, nic, by si nečekal ten vlak a nejde boom a jsi mrtvý. Wow. Jseš čurák. Jebo. Jdem těšit. Hej, kámo, jídlo. Kde? Tady. Kde? Voda a čoko tyčinka. Chceš čokošku? Ne. Ne? Nechci od tebe nic. Těšte, to jsou dva. To jsou dva buzna stromy vedle sebe. No. Pum, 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 pum. Intense, těžký dřevo. Já no. To si já nebudu, to je záživný. Musíš těžit mě. Sorry. Svadě, jestli mě najdeš, až se ti ztratím. Najdu, nebo? Jo? Aha. Takže víš, když teď jde celá. Jasně. Pořád těžíš, jo? Jo. Ok. Nemám rád žijící strom. Vyběžel jsi tudy, ale jako jsi smyc, tak jsi zatočil dole. Wow.
Jako si ještě zpět, jak jsi zatočil ještě doma. Tak, a teď jste tady takhle kraučnul. A, ah, okej, okay, ještě mi kde seš. Are you sure about it? To vše nikdy nenajdeš. Dobrý, dobrý. Ty nevíš asi, kde jsem, že? Vypadám na to? Jo. Hele, dřevo. Nemůžu vzít to dřevo z toho barelu? Halo? Ale dobrý. A. Ti dávám nápovědy. Už tušíš? Tuším. Tušíš? Jo. Tu. Pojďme si barák na pláži. Pomůže. Právě, že pochybuji, že je to bezpečný. A jde čo. Jdeme stejně jenom taková provizorní bejska, než se připojíme k ní. Jo. Oh. Když nebereme ten loot. Proč to je nějaká sasanka, vole? Už mě našel. No. Proč? Nevím. Jsi hlupán. Já vím. Jsem hňup. Jo. Teď napiju, kurň, já nemůžu se napiju. Čo by to pak nějaký jídlo? Já, kit cook. A nějaký přirozený jídlo? To je přirozený vařený vepřový, ale. A kam jsiš? Jus? Čekal bych, že tě najdu. Co? Já jsem nečekal, že tě najdu. Víš ještě, kde jsem. Nevím. Nevíš! Okej, co to jde v našem plánu pro tuto epizodu? Co? Já jsem taky blíko na tvý hlavě. No. Takže počkej, zahrám si hru. Běž dál. Běž, ne, tady přijde. Já ti hodím do jedinou křový item, jestli ho najdeš. Okej. Okay. Čekej, a musíš se otočit. Ne, nekoukám. Dobrý, je tam, tak dělej, hledej. To je naše první hra. Okej. Okay. Hledej. Dělej, hledej! A co mi říkáš, že tam je Bertrapa, vole? A není. Můžu ti zaručit, že tam není Bertrapa. Kámo, tam je mina, vole. No vidíš to, jo? Jsi si všim? Ne, ale typo. Ne, dobře, viděl jsem mi kousek hodně. Ano. Já to mám na fastest grafiku, takže mě se to křoví nerendruje moc dobře. Aha. Že já to vidím v podstatě kostičky. Teď hraju Minecraft v Rastu. Profi. You sure, man? Co? Pokládá ty miny, když jsi za sebou. No, no. Taký minomet. Oh, drop. Žiži. Okay. Hej, vole, víš jo? Jdeme raidout? Jdeš kam padá. Já vidím to letadlo. Běžíme za letadlem. A tak nevíš, kam to padne. A tak... Může to být daleko. A nemusí. Když to blízko. Koukej na to letadlo, že to padne sem někam. Rejdeme to. Trošku vapěš. O, on letí na letadlo. Já vím, kam nevedeme tam. Jestliže běžel přes tu trávu, kam si použil tu minu, co? Tady se nepokládám midi. Jen? Jo.
A vždycky vidím, jak držíš v ruce ten plánek, ale já vím, že jsem prdeli. Je mi horko. A víš ten drop, jdeme. Tam není, ještě nespad. Já vidím. Ne. Já vidím tam vepředu. Kde? Úplně vepředu. A jo? No tak teda, jak smrt tam jde. Tak jdeme rednout z tejto base, nebo co to je? Tam je medvěd zabijeme. No. Jo? Ne, to není medvěd, vole. Jo, je to medvěd, kurva. Zavěrku, koukaj ho snipnu, jo. Ty bebra? Ty pičo, zdra. Přeplavej to, dělej! Křižme se v tí vodě. Jsem napít tí vody, jo. Drž hupa, plavej. Jo. Dělej, musíme ho zabít. Stopuj ho, jde na sever. Dělej! Na sever, hej. Už přijít o všechny věci. Ty on rašuje. Co nás bojí, ču? Koho rašuje? Rašuje Bčko. Jež ví, že laguje funkce. To by je? Já. Trefa, já jsem na jedničku. Žije. Co? No? Tam medvědi jsou nějak easy, ty vole. Ču? Já vidím, že se zabil. Ale na tu polohu. Kamo, tady je radiace, vole. Není. Já nejsem v radiaci, dělej. Teď si pám na radiaci, vole. Ty tady jsem, vole, tady není radiace. Jsi debil? Ty asi nebyl vedeně byla radiace. Ale tam přijdu, jenom vidím, jak tam skáče k radiaci, vole, nemělí. K radiace. K radiace, no. Říkám, že tady není. Nestej, vole, ti žijí dopravní značky. Jsi debil. Plachta, nice. Už mám na ten, na sběrač vody. Ou. Dobře. To je. Dobrý, ještě. Tu. No mají. Ty po farbě osobený kolečka se budou hodit. To už víme z minulý. Jo. Minulý, z minulý času před vipem, to víme. Jo, no. Kolik jsi spotřeboval 200? 500? Cože? Ne, kolik jsi spotřeboval. Tolik ne. Kde jsi, vole, ty hňupe zase? Že bych na kerámě jel. Poblíž pláže. Fakt? Ne, poblíž... poblíž pouště. Ze strany, tak pravo od... No, těch tam radiací, kurva. A není radiace. A je? Není. Je? Není! Není! A teď tady běžím. A tam já něco vidím, co to je? To prdě level kvole. Ho zabij. Okej. Hello. Chci po něm střílet, ty kripla. Jseš debil. Jsi vedlejší. Jseš debil. Pohodka. A počkej, mám látku, musím udělat tričko z pytloviny. Ten jde poblíž? Nevím. Jsem stříhal, ale jsem slyšel. Ora. Já nevím, kde jsi vystřel znova. To bylo daleko. Jo? Jo. Podívej se. Na tebe? Jo. Proč? Kde seš? Už se nenajdem. Ne? Ne. Podívej se. Ne, kdo je to pora? Jo. Jestli portíš do rady, jestli jsi mrtvý člověk. Počkej. Počkej. Tak pojďte do té radiace, jenom z nás. Kus? Já tě mám neviditelný, jo! Já tě mám neviditelný, jo, dobrý už. Mě brdlo, dobrý už.
Takový imposter. Kdo? Ty. Proč? Jseš důvěr, no. Já jenom nelovím, já střílím. To taky se mě trefne. Nečíš mi ten shooter? To je. Tohle místo. Tohle, co to mám ještě? Nevím, bo. Já bych taky první baráč, ne? Jo. Ka. Tak wait. Papír. Kámo, vidíš tam to vzadu? Co? To vlka? Ale vidím vlka. Jedička. Oh. Tak to nebyl vlk. No. Řeším asi příroda, baby. To je jedničku. A nevypadá to tak. A já vím. Easy shit. To se teď na teď nebude hodit. Kam jsem to trefil, vole? Fuck. Tak. Já se jdu poslední barák bez tebe. Ne, tady lovím. Jsi z toho? Zbírám maso. To je maso? Nebo ne? Ne. Ne? Proč kurva lovíme ty zvíře? Ej, tam byl medvěd? Reťaz. Když se nám to vykraftí, tady ještě opracujeme tady koně. Hezká poloha koně. Je to takové. Díky prase. Kuk. Hezká poloha koně. Nejlepší je, že ty chcíš z koně padá kuřecí. Jo, přesně, ne, kuřecí prsíčka z koně je nejlepší delikatost. Jo, no. Kdo neochutnal, jako by nežil. Ano. Taky lovec, hej. Jak nám tu sekir? Ne, to je Bear Grylls, vole. Já jdu stavět. A kde? Tady. Tady jsme zabili, já jsem zabil ty dva zvířata. Jak ty jsi střelil na toho vlka. To vlka, což nebyl vlk. No, no. Tady to byl jelena. Hello. Kus. Mít ať, abych to byl včera kámen. Tak máš kameny. Ale počkej. Vlk, vole. Zabizol. Vara. Hele. Nice. Vybral půlha toho vlka. Takovej... basic. No. Už já dojistý surový. Cože? Těž! Tam chci žít? Ano. Já? Ano. Jasně, ještě budeme vlčí vlatku. Tak a z vlčí vlatky si udělám. Neudělám, aha. O. O, oh, whatever. A ty jaký dřevo máš, že? Jo. Bude pojď dohodnout. Dělej. Jo, no, ale vlíz tam nahoru. Jo, dobrý, jde to. Máš ho vevnitř. Tady. Tady kámen. Vevnitř. Tak a já teď mezi tím dám takhle truhlu. První truhla. A dám truhlu takhle sem. Nějaký nepotřebný sračky, co jsem tady našel. Tak. Ne, teď to chci. Hej, to byla naše první bejska. Jej. To je worf, ale. Jo, no. Wow. Nice. A koukám, že odstranili crafting skill. Jo, no. Budeme craftit půl hodiny všechno. No,
Zůstaj, nebudeš nudit. Koukat, jak kraftí. Hej, kámo, nejlepší kalhoty, sleduj. Wow. Nic já to neřeknu. Čepici nebo čau, nebo čepici? Čepici. Já jsem se hodněnou čepici, nebo baseballovou čepici. Otázka. Já nevím. Já nebo klobouk. Ojojoj. Dave má dobrý kytíčkový klobouk. Ok. Si zavodím spacák. A pojmenuju to video. To slyším. Nevím, hovno. Jo. Prdele vede. Kurva. Es. Uchyche. O, prdele. Nemůžu mít tu ochranu masku? Tomu něco na hlavě, nebo můžu? Já můžeš. Ne? Jenom tu masku. Random táborák. Us? Udělal se nikdy nedostaneš. I udělat díru do dvaráku. Vlaď do hlubí, jde desnou. Jde zámek, vlaď. Pojď dovnitř. Ty. Dělej! I nenatahuj, já půjdu dovnitř. Ej, nenatahuj! No. Až. Jaký, jak funguje ten zámek? Páně, vytvoří si klíč. Ty máš klíč? Jo. Dáš mi ho. A to se musíš vytvořit. Klíč od dveří. Dej si spacák, jako, dělej a uvidí. Co mám dělat s tím klíčem od dveří? Nic. Oh, ok. Ty spacák, jo. Říkáš. Ještě tady dám, dej to. Nechceš třeba, nevím, tady to? Ne. Nahoru. Hej, borem ti ty dveře. Ty zase. Co to udělal? A to od čemu? Ty dveří. To jde už. Ty vytvoř mi klíč, dělej. A jak ho mám vytvořit? Klikně na to Ečkem a dej vytvořit klíč. 25 dřeva. Ty kunda. Dík, jsem potřeboval klíč. Dobrý, já můžeš třeba zvednout. Tak já, jo. Jsem potřeba jenom 25 dřeva, abych ti pak udělal. Ne. Ty vole, tam nemám spacák. Čekaj, já se tak moc taky nedostanu. Já tě ho vytvořím. Ty děláš. Ty dělaj. Ach jo. Nebo je švanda. Ty tam mrdáš zase. A už tam ten spacák? Já musím asi vycraftit, ne? Ty vole, kit build? Ajo! Ne, nebo dávat kill build. Jo, no, už ho máš. Jo? Jo. Jsi jistý? Ne, já nejsem online na tom. Dá se kill, myslím. Jo? Jo. Máš ho? Okej.
Já mám, za 2,80 můžu. No jo, tak já to tady ukončím. Ukončíš? No. OK. Takže, každopádně, doufám, že se vám video zraž tu líbilo, a pokud ano, zapomeňte dát like, abyste podpořili tuhle sérii. My se s váma budeme těšit u dalšího videa, ať je to zrastu z nějaké jiné pornohry, nebo třeba z Minecraftu, nebo nějakého streamu, nebo tak. Takže se mějte hezky a zatím čus! Čus!